Když jsem přemýšlel o tom, co bych měl říci, nebo co bych mohl uměl říci o tom, kdo byl Rudolf II. A co to byla rudolfínská doba, tak musím se přiznat, že vždycky, když padlo to jméno Rudolf II. A on žil v letech 1552 až 1612, tak jsem vždycky viděl toho Wericha. Já si nemohu pomoci, je to tak. Tady ta fixace na tu osobu Werichovu je tak velká, že si myslím, že i spoustu seriózních kolegů je tím svým způsobem ovlivněno. To se nedá nic dělat. Myslím si, že někdy se hovoří o tom, že historie je věda, ale také trochu umění. A tady, ku podivu, to přichází. Ten moment, kdy máme na stole jak vědu, tak umění. Co říci o té dlouhé vládě Rudolfa II.? Já bych rozhodně nechtěl, aby sklouzla jenom do takových těch momentů, jako byly alchymisté a takové ty věci, ale tady jde o něco více. Protože, prosím, uvědomme si, že Rudolf narodil se ve Vídni v roce 1552 jako nejstarší z 15 dětí Maximiliana II. A jeho manželky Anny Španělské. Tento Rudolf měl za sebou pozoruhodný životopis, nakonec Josef Janáček, velký český historik, jej svým způsobem stvárnil velmi dobře. To, co my nebo nás může na něm zaujmout, je ta úzká vazba těch jednotlivých větví Habsburků mezi sebou. Ta úzká vazba, která nezřídka končila tím, že si bratranci brali sestřenice, což samozřejmě tady nebylo. Ale tady byla jiná vazba, tady byla vazba Rakousi, Španělsko. Protože ve Španělsku vládl patrně nejvýznamnější španělský král Filip II. A to byla taková velká figura, která spolu ovlivňovala světové dějiny, ale měla jednu drobnou nevýhodu. Nedařilo se mu splodit mužského potomka. A to, jak známo, z hlediska posloupnosti královských dynastií je poněkud malér. A tady se to pokoušeli vyřešit tím, že oni pozvali jakoby na výchovu z té chudší vídeňské větve dva mladé chlapce, můžeme říci, dva mladé prince, jednak Rudolfa a Arnošta, kteří se odebrali v roce 1564, takže už jim bylo relativně dost, 12 let na takovou tu výuku, to už je relativně pozdě. Odebrali se do Španělska a on, ten velký Filip, je nechtěl pustit domů. A dokonce je používal k takovým věcem, jako on nebyl intelektuálně moc tedy hoch, a takové různé hry nutili je, aby před ním zápasili a předváděli mu takové elementární toreadorské zápasy a strašně se tím údajně bavil. No, nevím, je to zapsáno u věrohodného autora, budiš. A otec Rudolfův Maximilián potom měl problémy, aby vůbec vyreklamoval tyto svoje syny na zpátek.
Představte si, že on musel se zavázat, že další dva, protože on těch synů měl skutečně, že měl na rozdávání, urodilo se tehdy tam, tak on skutečně další dva potom odvelel do Madridu, do slavného Escorialu. Však také Rudolf byl jeden z prvních, který zažil vlastně tu slávu toho jedinečného komplexu, který je spíše klášter a tak dále. Rudolf, jak už jsem řekl, byl prvorozený syn Maximiliánův, ale ještě jsem neřekl to, že Maximilián byl chorý muž od v podstatě 40. Byl neustále nějakým způsobem nemocný. Takže bylo třeba takové ty věci, jako že je zvolen za života otce a tak dále. Tady to nebyla formalita, ale tady to byla, tak říkajíc, existenční nutnost, aby jednou prostě se neprobudil na onom světě a oni s tím neměli velké potíže, což by se klidně mohlo stát. No a proto se snažil Maximilián jak v rámci uherského sněmu, tak v rámci českého zemského sněmu, tak v rámci říšského sněmu svého nejstaršího, jak si vyzdvihnout na ty nejvyšší trůny v těchto třech klíčových celcích středoevropských. V Čechách to bylo spojeno s bojem o takzvanou českou konfesi. To je vlastně formulace různých věroučných článků, na kterých se dohodli tehdy stavové a předložili to panovníkovi někdy 18. května 1575. A on nevěděl, co má dělat. Ustupoval, lavíroval, to uměl fantasticky, na to byl velmistr. Ale potom se dostal do situace, kdy prostě už mu se scházel říšský sněm, takže český musel skončit, to už byl takový grafikon. Takže nakonec se stalo, že na začátku září 1575 on dal ústní schválení pro tu takzvanou českou konfesi. Zachoval se popis. Maximilián neuměl česky. Maximilián hovořil toliko německy a on tehdy měl takový silně ritualizovaný projev na zemském sněmu, kdy se mlátil pěstmi v prsa a křičel, jako, já si ho představuji jako medvěd, že byl, a křičel, že prostě toto schvaluje a chce, aby to ústně platilo a že se domnívá, že slovo panovníka má takovou váhu, že i když to nebude písemně, že je to dostatečné. No a tak byla otevřena cesta na český trůn pro jeho nejstaršího Rudolfa. Čili vidíte, že i tento raný novověk měl svoje někdy velmi specifické cestičky, podmínky. Psal se rok 1575 a Rudolf se tedy stal místodržícím v Čechách. A ona se mu Praha vždycky líbila. To je pravda. Ovšem Pražský hrad byl tehdy zanedbaný, skutečně ve špatném stavu a oni hráli takovou zvláštní hru s místodržitelstvím, že on vždycky jakoby požádal o nějaké peníze na rekonstrukci. Oni mu jako dali ty peníze s tím, že mu doporučili, že teda by se měl z té Vídně přesunout do Prahy. A tak to skutečně hráli a on, protože také někdy byl s proměnutím váhavý střelec, on se neuměl rozhodnout.
ten dluh dosáhl výše 10 milionů zlatých, což na svou dobu byla fantastická suma. To je jako asi tak 40 let berní vybíraných v Čechách. Možná 45 let, to je hodně peněz. A ten dluh na tehdejší dobu byl skutečně velký. A jeho otec miloval Vídeň, tedy Maximilián. A Rudolf, bylo vidět, že ta Praha, prostě ten genius loci, pro něj je víc. Takže nakonec tato věc dopadla a to je jeden z nejpozitivnějších momentů té dlouhé vlády, že už v té druhé polovině 70. let se upravovaly to císařské křídlo na Pražském hradě a tak dále, aby bylo připraveno pro panovníka. Což bylo hotovo před rokem 1579. Také se sem přestěhovala jeho máti. Ta byla shodou okolností sestra onoho Filipa II., to jsem zapomněl říci. Ona byla poněkud bigodnější katolička. Je otázka, kdo to byl Rudolf jako historická osoba. Kdo to byl? Ty názory poněkud kolísají, ale existují názory dobových svědků, kteří jej viděli, že on byl spíše plaší než nějaký agresivní a takový to člověk, který se dere dopředu. Já jsem král, kdo je víc? To vůbec ne. Byl plaší, velmi zřídka se smál, to je, zaznamenali benáčtí kupci, to on v podstatě neuměl. A co je velmi zajímavé, že měl rád sexuální radovánky. To samozřejmě dlouhá desetiletí u nás se o tom nepsalo. Zhruba asi před 9 lety rakouský archivář Zapr napsal 150-stranovou stať, kde tedy odhalil věci, že jsem byl překvapen, přiznám se, že Rudolf jako muž, jako milenec, to muselo být něco velmi interesantního. Už z toho důvodu, že on se veřejně přiznal a uznal, že má 6 dětí. Potom byly další 3 děti, ke kterým se hlásil a nehlásil. A potom byly ještě další, které zůstávaly tak jaksi na okraji. Takže když to dobře spočítáte, těch dětí bylo víc než 10. Je třeba říci, že nebyli s jednou ženou. Ano, on měl ten dlouholetý vztah s Kateřinou Stradovou, který je i ve filmu nakonec svým způsobem zachycen docela pozoruhodně věrně, protože ona s ním žila skutečně dlouho. Jenom pro zajímavost, Strada byl italský antikvář, který měl na starost budovat ty slavné rudolfinské sbírky. Ona byla jednou z dcer. Tuším, že měl 2 syny a 2 dcery, tak nějak to bylo. A takže toto je zajímavý moment ze života Rudolfa II. S tím, že to spektrum žen, které vstoupilo tak říkajíc do jeho blízkosti, bylo sociálně velmi široké. On se nespecializoval na nějaké vysoce urozené, ale zřejmě
preferoval jiné záležitosti, o kterých bych snad ani nemusel hovořit. Zejména muži to jistě dokážou odhadnout. Čili toto je zajímavá skutečnost i z některých českých rodů, dokonce z rodu Pernštejnů nebo z rodu pánů z Hradce, tedy Jindřichova z Hradce. Tam byly nějaké kontakty, ale byly tam měšťanky nižší, prosím, proč ne? Takže tak to bylo. A s tím samozřejmě vzniká otázka, když se takto projevuje jako, řekněme, normálně jednající muž, proč se neoženil? Že? To je klíčová otázka. A tady my neumíme dát bez nějaké hypotézy a nějakého velkého výmyslu odpověď na tuto otázku, protože by to byla spekulace. Ale někdy se bere ku podivu to, že už zde padlo jméno Filipa II. A on, jak neměl ty syny, tak přece jenom občas měl nějakou dceru a jednu z nich, jmenovala se hezky Izabela, si usmyslel, že by ji mohl s tím Rudolfem oženit. Že to jaksi byla blízká přízeň, to Filipovi nevadilo. A on si představoval, že když mu jako ji nabídne, když vůbec s ním vejde v takovou korespondenci, takže to je pro toho římského císaře vlastně podsta. Protože on, pán světa, nad ním slunce nezapadá, osloví tady vladaře, který z pohledu španělského krále stál poněkud níže. Ale existuje hypotéza, že v tomto se klíčově mýlil, že se jakoby Rudolf urazil a řekl, takovýto způsob jednání já neberu, to se raději neožením. No a on se opravdu neoženil, ale já bych tento výklad, prosím pěkně, neabsolutizoval, protože si dovoluji upozornit na jeho mladšího bratra Matyáše, který byl potom následně českým, uherským, římským králem. A ten se ženil v 55. Že si vzal sestřenici, no to se rozumí samo sebou téměř. To se nedá nic dělat. Ale ten moment tady zřejmě my neobjasníme. Jinak je třeba říci, že k těm pozitivním stránkám bylo nepochybně to, že Praha, rudolfínská Praha je pojem a ta doba od toho roku 1580 zhruba do roku 1605 představovala neobyčejný rozvoj, rozmach, kdy se vlastně naposledy Praha zařadila mezi ty evropské metropole. A to je zásluha právě Rudolfa. Tím, že jsem dokázal přitáhnout řadu předních učenců, že to byly různí i podvodníci, na druhou stranu je tam vlastně opomenut absolutně osoba Johna Dee, což byl na svou dobu anglický polyhistor, který s Kellym pobýval v Praze jak u Rudolfa II., tak potom na jihu Čech v Třeboni jsou úžasné jeho paměti, kdy vy čtete, co oni tam vyváděli na Třeboňském zámku prostě v roce, já nevím, 1592. Takže vidíte, že i takový ten česko-anglický most tady je velmi zajímavý.
samozřejmě nic netrvá věčně, jak známo. A tahle ta dlouhá vláda panovníka, který nerad panoval a čím byl starší, tím se raději věnoval těm různým vědeckým disciplínám. On byl takový vědec diletant, dejme tomu. Nebo v počátcích konstituování vědy bychom ho mohli považovat za vědce, protože on uměl 7 jazyků, takže měl přístup k informacím všeho druhu, ale přece jenom od vladaře se očekává, že prostě bude úřadovat a bude dbát na to, aby ten stát nějakým způsobem profitoval. A to tady se zastavilo vlastně při tom konfliktu Matyáše a Rudolfa. Matyáš se potom stal v tom roce 1606, tuším, uherským králem a od toho se vedla taková konfliktní linie, že Matyáš v roce 1608 přitáhl s vojskem až do Čech. Tady jaký Libeň, libeňský zámeček, tam byla podepsaná mírová smlouva, která rozdělila, co si který z těch mužů podrží. Prostě jako by to životní dílo po tom roce 1600 se trošku začalo drolit a ono to bylo dáno i objektivními faktory, když to řeknu trošku zjednodušeně, tak ono těch Habsburků bylo jednoduše moc. A těch úřadů a těch prebend nebylo tolik, aby se, tak říkajíc, na všechny dostalo. A to samozřejmě bylo konfliktní pole, protože to byli lidé, kteří byli zvyklí na určitý životní standard, na určité důchody a když je neměli, no tak se snažili je získat. A v takovém tom konfliktním duchu se právě nese ten závěr té vlády, který končí v tom tak slavném Rudolfovém majestátu. To je ten dokument proseklý. To je snad jediný dokument českých dějin, jak já si marně vzpomínám, že bych si pamatoval na druhý, který je proříznutý. A je proříznutý vlastně proto, že on přestal platit po bitvě na Bílé hoře, byl zrušen platnost Rudolfova majestátu na náboženské svobody. Ale protože už tehdy existovalo povědomí o tom, že i neplatné dokumenty patří do archívu a nikoli do kamen, tak prostě byl uložen i s tím, že byl skutečně znehodnocen tak, aby každý viděl. Vidíš to? Ten dokument neplatí. Ten platný není. Rudolfův majestát z července roku 1609 znamenal vlastně dovršení snah českých stavů, které po desítky let usilovaly o to, aby získali co nejširší rozsah náboženských svobod. A to se jim povedlo, že skutečně v evropském měřítku v té době jste nenašli zemi, kde byl tak široký rozsah náboženských svobod. Ale aby zase nedošlo k mýlce, to platilo jak pro nekatolíky, tak z druhé strany byli chráněni katolíci před tím, aby prostě ta rovnováha, která v Čechách začala platit v tom roce 1485, kdy byl vyhlášen ten kutnohorský náboženský smír, aby toto vydrželo co nejdéle. No, osud tomu chtěl, že platnost Rudolfova majestátu skončila v roce 1621. Nicméně osobnost
tohoto panovníka, a nestyďme se říct, že to byl český panovník. On se i česky naučil, protože když přišel poprvé na český zemský sněm, česky neuměl ani slovo a musel mu to Vilém z Rožimberka, předposlední Rožimberk, překládat. A on pochopil, chci-li tady uspět, musím česky umět. A on se česky naučil. Čili rozhodně patří do té plejády českých panovníků a ten rozvoj hmotný i kulturní, to je kapitola, která skutečně natrvalo je spojena s osobou toho pána, který žil v letech 1552 až 1612. S Rudolfem II. Jsou spojeny také mnohé choroby, mnohá onemocnění a tak dále. Částečně je třeba je spojovat s takzvanou melancholií, což byla takový depresivní stav, který byl popsán u lidí v raném novověku. To znamená v tom 16. 17. století. Melancholia. Dokonce domnívám se, že existují některé obrazy nebo grafiky, kdy sedí ten dotyčný hrdina a pod tím je napsáno latinské melancholia. Takže toto je nesporné. Samozřejmě, jak moderní medicína toto vyloží? Domnívám se, nelze považovat, že Rudolf II. Byl jaksi z moderní terminologie nesvéprávný nebo šílený, protože když sledujete některé segmenty, jak on úřadoval ještě kolem toho roku 1605, 1608, tak vidíte, že se choval docela racionálně. Tam byl po mém soudu základní problém v tom, že on by byl raději zamčen s těmi svými sbírkami, prohlížel by ony Monilízy v uvozovkách, a ne, aby se zabýval takovými těmi nudnými věcmi, jako je správa věcí veřejných, anebo poměry v domě Habsburském, což musel být horor sám o sobě.